Zdravím a vítám vás všechny u Age of Empires 2. Jdeme se společně podívat na 1v1, kterou jsem odehrál po mém velice neúspěšném streamu, kde jsem dostal vyplácáno jako malej, ale nakonec jsem si dal ještě přece jenom pár her. Doufají, že se mi teda něco podaří. Tak můžeme se nechat překvapit, že jsem zlomil smůlu. Je pravda, že v ten den jsem měl brutálně porážek. Opravdu brutálně porážek. A jsem si říkal, jestli nemám zůstat jenom komentování. Což je pro mě určitě lepší. Tady má dok. Právě překvapilo, o tomhle domku jsem totiž viděl tak nějak jako po chvíli. A myslel jsem, že tam má dok chvíli. A on si přitom jenom cestou postavil domeček. Abych to tísko měl mít asi první, nebo jestli ho postavíme na stejno. Stavím to přece jenom dvěma. To ho bude mít snad dřív, tyjo. Schválně, komu vyroste tísko první. Fakt jsme to dali úplně na stejno, to je neuvěřitelný. Oba jsme ho plácli úplně na stejně. Akorát jsem teda podidloval tu jednu sekundu. Pomalu jsem klikl. Ale jináč to stejný, úplně stejný. Tak schválně, kdo lépe zvládne nějaký nomad build. Já proč tady pobíhám s tou vidlí, jako je scoutingu, já nemám skoro žádný tady krocany, abych si to proskautil. Takže běžím kam můžu, abych si cokoliv našel. No to se dělá prčů, dobrý. Jsem si říkal, že ho nevíme. To by byla bída. Jo, už oba děláme i loďky. No, zatím to vypadá dobře. Jdeme to dost stejně, on už si jde pro čuňka. Jinak, teda zapomněl jsem zmínit, já hraju za Kelty a tady MacTribe za Goty. A je to obojí, je to random pick. Takže žádný civ pick. Všechno je to random. Mapa random, civky random, je to šílený. Ale myslím si, že celkem je docela zajímavý matchup. Co se týče tady nomádů, ani jedna ta civka není vysloveně nomádová. Říkám, že nám goťák docela ajduje. Jsem rád, že nejsem jediný, komu to dělá problémy. Jinak jsem s tím klučinou, slečnou, kdo ví. Tak s tím jsem hrál ještě jednou potom. To jsme si možná mohli taky ukázat. Byla o něco delší hra, když to takhle řeknu. Protože to byl Yucatán a vy, kdo tu mapu znáte, tak jistě víte, že se tam dá dobře zavolovat. Není to úplně snadný. Ale surky tam docházejí poměrně rychle. Na což jsem přišel posléze. Co se týče pozice, tak určitě pro něho hraje velkou výhodu to, že má gold na své straně. Dva goldy hned u sebe, hodně dřeva, kýborůvky. Poměrně šikovnou pozici má. Co se týče vlastně tady mě, sice tu mám teda stone, za sebou mám nějaký přece jenom obulky, další stone za sebou, ale ten gold, tady prostě není gold. Strašný smolík, co se týče pozice mám. Obávám se, jak to vlastně provedu. Co se týče mého scoutingu, tak vidíte, že vím o jediném goldu, který tady je. Nevím ještě o tom, že on je zde. To nemám ani tušení. A vidím jediný ten gold. To jak pak asi může dopadnout, že ano?
když má člověk jenom jeden gold. Co myslíte? Jak pak tohle může dopadnout? Rybky vede, no. Jako rybky jsem klikal pomalejš, dost. Můžeme se to zatím nechat takhle odhalený. Je on si takhle rybaří vedle. To je šikovný, ale udělal bych to asi potom. Když už tam máte mlín, tak ať bere přece ty srny. Je god, má na to bonus. Má ten bonus, že ho vydrží mu ten hunt vlastně déle. Strašná výhoda pro něho. Co pak nám ale tedy roste za rybářskou vesnici? Opademe už up, já teda o pár sekund dřív. Technicky jdu na 22, on jde na 28. Na těch fiškách jsem zaspal, koukám, no, ty fišky, to jsem zaspal. Na druhou stranu, no, to dřevo zkrátka muselo jít někam trošku jinam. Zase sbírám, co se dá. Šel jsem na ten goldost. Kolik má on na goldu? Taky 4. Bude vyrovnaný, to bude hodně vyrovnaný. Vždycky koukám, co tady přibude za věcičky, ale jdu dva doky. Muž teda staví druhý, ale vypadá to, že bych mohl mít na vodě výhodu. Vím, že jsem na tom bídně. Ekonomika úplně volná není. Zase se mi líbilo, že tu mám poměrně otevřenou vodní plochu a tam bývá dost ryb. Proto jsem rozjel dva doky. A už rovnou jedu fajry. Ačkoliv se obávám, že si vyberu špatnou stranu, jestli se pamatuju dobře tu hru. A pojedu právě doleva s těma fajrama, kdežto oponent je napravo. To se surek ale týče. No. Castle Edge klikne určitě dřív, když vidím to jeho jídlo. Castle Edge bude mít stopro nakliknutý dřív. Příště nesmím zaspat ty fišky. Na tom jsem teď zaplakal strašně. Zase na druhou stranu jako... Ne, ne, co se týče Eka, tak to zahrál tady Magtribe mnohem lépe. Taky má už dvě fajry. Dává se je dolů zatím. Teď už ví o mých fajrách, protože začala útočit na mlín. A on pluje, koukám, správnou cestou, no. Odkud jsem připlul, takže hnedka, ne, nepluje na mě. Že by to dalo jenom na patrol. Těžko říct. Velká škoda pro něho, že nemá teď další budovu. Měl by co nejrychleji postavit kovárnu. A jít up. Surky na to máme, tady trošku zaspal zase on. Asi řešil ty fiše dost. Přidává další fajery. Já se držím stále u dvou, oponent má 4. Opět zase klase lodička u domečku. Tady máme nějakýho krocánka. A no, za chvilku mi bude pálit asi vodu. To mě zabolí. Idle time mám bohužel větší. Stavím další budovu. Oponent nám jde up. Nepříjemné pro mě. Jde na up. Docela by mě vlastně zajímalo, co on všechno vidí. On vůbec neví taky, kde jsem. Tak to jsem opravdu lucky. Vůbec neví, kde jsem. Já taky nevím, že je úplně tady, ale za chvilku o sobě
Budeme hned vědět, si myslím. Protože tyhle ty dva mining campy úplně nebudou hrát jeden pro druhého. Jdeme dokonce na stone z jeho strany. Já už nějakou dobu těžím. Nomády známe všichni. Je to hlavně o těch hradech a držení správných pozic. Nakonec se mi daří sejmout mu pomaličku vodu. Ale oponentově taky, no. Oponent za chvilku taky zaútočí na mě. Na vodě. Nevím, no uvidíme, jak to tady vymyslím. Předpokládám ale, že ztráty budou. Musím se ale pochválit výjimečně, že co se týče toho boje tady na vodě, tak jsem to hezky zahrál. Střídal jsem ty dvě loďky podle toho, na kterou útočil, a vždycky jsem tu jednu schoval za tu druhou, aby to ta jedna potankovala, co má víc HPček. Takže sice ztrácím loďky, on taky. Není to nicméně žádná velká nevýhoda. Podle mě to ten god strašně přehnal teď s tím jídlem a vším. Asi se bál, že nebude mít prostě dost jídla. S tím to strašlivě přehnal. Mohl mít víc vidlí na stounu a hnedka bouchat někam hrát. My tady o sobě, měli bychom tady o sobě vědět oba. No, ví o týmí kasárně. Takže v tomhle prostě každý ví, kde ten druhý je. Já jsem si vědomý ale obzvláště jedné věci. Já nemám gold. Takže nemám žádný jiný gold než je tenhle ten. Což je velký špatný. Opravdu velký špatný. Ku podivu se mi daří vyhrávat i vodu. A z toho mám obzvláště velkou radost. Protože vyhraná voda je pro mě něco neskutečně důležitého. Je to pro mě velký přísun jídla, když už jsem do toho investoval. Obzvláště i pro něj je to celkem nepřízeň, taktéž ho něj investoval do vody. Ajajajajaj. To je nepříjemný, to je fakt nepříjemný. Goťák nám rozjíždí rytíře, dokonce i teda s castlovým armorem. Já jsem se rozhodl pro woodraidery, jsou rychlí, dokážou dost porejdit. A počítal jsem teda trošku s hradem, nějakýma huskarlama, prostě pěchotou za gota. Rytíři byly určitě ale dobrý nápad toho vouda, tam se bude celkem zabíjet. Když se takhle naklikneme proti sobě, tak určitě damage máme podobný. Já mám teda jeden větší damage. HPčka jsou pro něj a zbroj 100% pro něj, takže čísla má ten knight prostě lepší. Ale vout si taky úplně nevede špatně, když tam v tom budou právě těch pár nějakých kopinků. Ví, by to mohlo. Snažím se stále tlačit trochu na tu vodu a vracím si fiše. Produkuju fiše, abych měl právě to jídlo. Ten hrad je tady šíleně důležitý, s tím, že trochu se bojím, že v pozadí jakoby boomí, těch pár nightů jsem viděl, naštěstí jsme je zahnali, tak jsem si řekl, že bych mohl jet woody, pár siege a pomalu dělat to eko nějak. Woody jsou fakt jako šikovný. Kolikrát se nedivím, že lidi hrávají právě ty kelty na tom nomádu. Zvláště, když se tady hodně jakoby pušuje přes hrady, pokud uděláte skelety upgrade Stronghold, myslím, že to je ta stříbrná korunka, tak vaše hrady v nějakým rozmezí, myslím, 7-6 tajlů, tak budou regenerovat pěchotu. Což je super. A zrovna, že máte woody, máte pajky, a když se vám budou regenerovat, tak je to super. A co jsem koukal, tak je to 30 životů za minutu. To je hodně. To se nemusí zdát, ale to hodně. Woody nicméně teda pěkně rejděj.
Na vidle vedu, fišky mám, on úplně ne. Ničím ty doky, ačkoliv se obávám, že za chvilku narazím, nemám ty lodě úplně safe. Doma mi pobíhají jenom spearmeni, teď trošku na ekonomice zapláču, porejdí mě. Stejně tak jako já se snažím radit jeho. Tak on snajty radí mě, myslím si, že je úspěšněji. Na jako ztráty, to se čísel týče 17 pro mě, 6 pro něho. Ale teď se to trochu srovná, no. Bohužel Týcko je plný a vesničani jsou chudáci tady odepsaný. Spearmeni ale aspoň trochu udělají práci, vracím se z voudy, nechci si nechat zabít příliš moc vidláků. Jak říkám, poměrně to srovnal, to se mu povedlo. Nakonec stále bojujeme i na vodě, z které těžím mnohem více já. Mango mám stále připravený, nevytahuju ho, dokud si nebudu jistý, že je to bezpečný a zvládnu, říkám s tím vyjít. Stále si tady staví domečky. Není to na škodu, neříkám nic. Konečně dělám Pikeman upgrade. Ten hrad mě tu strašlivě zachránil. Nemít gold, tak je to GG pro mě. Bez goldu je to GG. Avšak stále se to může pekelně zvrtnout. Oponent má hodně ovládnutou mapu. I voudino. Asi by to přece jenom chtělo trochu ošetřit ty moje panáčky. Konečně jsem se poučil. Dělám si hrad i doma. Proti případným raidům přidávám tisíčko. Je třeba se rozšířovat po mapě. Bez toho to nejde. Víme o nightech. Stále přidávám nějaký pikemeny. Eko nám tak nějak jede. Idle TC není nic tak hrozný. Bývává to horší v mém podání. Zatím to není tak zlé. Určitě je potřeba ale zlepšit trochu eko. Troufl jsem si. Jdu uničit tisíčko. Schovám to ale teď pod hrad. Obávám se, kam běží ty najti. Ale vůdí jsou docela rychlí. Je super, že jak jsou schopni je krásně pronásledovat. To je totální paráda. To je fakt paráda. Nějaký farmičky stále rozjíždím, ale nepotřebuji jich tolik, těch fišek mám dost. Ačkoliv, možná ještě by to chtělo nějaký jeden dok, třeba tady na roh. Ať fakt využívám tu vodu, nějak rozumně. Ajajaj, no, nakonec jsem si nedal pozor na to mango, protože mi pikemeni utekli bodat do toho mining campu. Oponent sice zkouší stále raidit, čekali zde připravený pikemeni. Smůla pro něj. Zde jsem to volnul, jo, tady mě to trošičku naštvalo, vypadá to, že tam není díra, ale smolík pacholík, jeden ten tajlíček tam zůstal a nazdárek, běžíme. Takže se mi je nepodařilo tam zavřít, bohužel. To nevyšlo, ale stále tlačíme, voudí raději u něj doma. To je zase trošku pozitivní. Zkouším se trochu vrátit víc na vodu, tolik fiší už zahodit 100% nechci, další tisíčko tady na goldík, to by šlo, bohužel voudě zahozený, to jsem si moc nevšim, což je pro mě škoda, ale jo, minimálně docela se mi daří vítězit, ty hrady dělají strašlivě moc, on nemá jak moc co radit, já se zde schovám v klidu 35 vidlí, což vlastně tady schovám, koukám celý eko, když budu potřebovat. Ty hrady zabezpečují nádherně ekonomiku. Ne, že ne. Stále prudím s Mangonelem a nějakýma pikemenama. Opět teda pušujem trošku tisíčko. Chlapec nemá moc nightů, dokonce dělá škorpíky. Nighty se škorpama chtěl asi jet, je to možné. Ale s tím, že já mám tady ty mangonely, nevím, no, muselo by se to prostě povést.
Musel by mi vytáhnout a postřílet pajky a vrhnout se po těch mangonelech, no. Pak by to asi jakoby vyhrál. I tak no, idle timey nás drží celkem pospolu. Já mám 3 týska, on 2. Nakonec to tak neboomil, jak jsem se obával. Ta voda no, dělá to strašně moc. On má 2 fiše, které ještě tady žerou nějakou shorefishu. Když to já mám 10 lodiček, no. Tam už ten rozdíl bude znatelný. Pikemanů je hodně. A rozjíždíme nakonec skrz boomera. Jako bych se v tomhle viděl, protože kolikrát člověk si není vůbec jistý, co má rozjet. Mango u něj je určitě na místě. I když keltský síč střílí rychleji, tak pořád jeden mango hit je instakill pro druhý mangonel. Tak schválně. Jo, vůdě našli bodůvkáře. A vodička nakonec, že by vyhraná. Je to tak? Gota se na té vodě přece jenom udolal. Dělám nějaký upgradey. Odhaluji tajnou základnu. Ne teda tolik tajnou. Ale pro mě poměrně dobrý. Uvidíme, asi padnou. Balistiku nedělá, badlane má. Snejta ma to nepodceňoval. Sítě vyzkumávám, abych si polepšil, co se týče rybiček. Ajajaj. Tohle je moudrý rozhodnutí, že se stáhnout. Jenom ještě taková důležitá věc. Voudi mají bonus do siege, jsou rychlí a mají bonus proti siege. Ideální právě pro mě, když budu chtít jít po těch škorpech. S trochou šikovnosti se to dá splitnout, naběhnout k ním a rozšvihát je. Přichází ode mě další hrad, už třetí, tak ty voudi budou určitě jednotka, kterou budu chtít v jistém okamžiku hrát. Minimálně prostě využívat na ten raid. Zase tak myslím si, že drahý nebude, řekl bych cena čempa. V tomhle z toho ohledu jsou ty gelti fajn. Máte prostě jednotku, která vám vynahrazuje tu jízdu, drobátku aspoň. Protože go go! Miluji ten jejich pokřik. Ještě to je, já myslím, že nějaký kogo, ale já vždycky jako malej říkal go go. Co pak to je bylo? Nějaký demo? Asi ne. Jdu imp. To je obrovská, že jo, proměna. Ten imperiál bude dost rozhodovat. Můžu pak začít trebovat. A ze 3 hradů se mi udělám třeba 1-2 treby. Nevím, kolik bude potřeba. Ajajaj, tady jsem se nevšiml. Škoda. Udělám 2 treby, zbytek třeba voudi. To se bude dát. Kam další síť přichází z mé strany. Nějaká sná o volu, aby tu pořád neprojížděli volně ty najti. Připravuju pajky na obranu. Vím o tom. Určitě hlavně třeba doporučuji myslete na dohled budov. Já ho myslím nemám, ale teď jsem měl štěstí, že jsem viděl, jak projíždí kolem. Dohle budov je třeba super, v tom má velkou berličku Byzantines, který má tu Tan Watch a Town Patrol, myslím, to je zadarmo. Výborná věc. A tady už přichází ten upgrade Strongholds. Fišky jako přestávají být pro mě trochu efektivní, pomaličku přecházím na fish trapy. Další hrad na pokrytí eka, ale bohužel tady už tady vidíme GG. Padl imp, skor 1800, skore rozdíl.
Nakonec to teda dopadlo pro mě dobře, ale měl jsem obavy, když držíte vlastně pro herní šňůru, tak každá hra vás potom trápí o to víc. Zde se mi to povedlo, myslím si, že jsem to zahrál správně, co se týče i té vody. Úplně se mi tolik nefokusoval, ale zároveň se mi nepouštěl a to mě vyneslo do impu. Reálně si myslím, že to mě vyneslo do toho impu. On curky teda taktéž tak nějak má, ale nebude mít budovy, má workshop. Potřebuje dvě budovy. Workshopík má. A vlastně já to tady vidím. Díky Capture Age. Nemá, no. Má jenom jednu budovu castovou a ani hrad nemá. Což je špatný. Ten imp je důležitý. Teď, no, jako bych o to nemluvil. Právě ten upgrade je strašlivě důležitý. Jo, já jsem viděl tak nějak po ten dostřel toho hradu u toho workshopu a teď vidím dvojnásobně kolem sebe. Brání. Dělejte to, doporučuji. Takže Nomádek proti MacTribovi nakonec vyšel. Co se týče Military Economy, zvládli jsme to. KDčko nebylo nic úplně extra, ztrát tam bylo dost, ale z mý strany to byly teda nějaký voudi, třeba 15 voudů, zbytek pajci, nějaký vidle. To šlo. Ekonomiku teda o 2000 surek jsem měl víc. Chlapec měl o dost hodně dřeva, ale já jsem ho přehnal na jídle. Gold hrál pro něj, taky měl dost siege a nakonec dělal crossy. A stone hrál zase pro mě, což na tom nomádu říkám, hrady potřebujete, chcete je stavět, než vám ho někdo hodí na ksicht. To je pak velký špatný. Feudál, tam to bylo pěkný, ale já jsem smolík, no, vydal jsem se akorát s těma loděma na špatnou stranu. Nakonec to ale dopadlo právě že dobře. Oba jsme si popálili trošku šipek a nakonec jsem z toho vyšel jako vítěz. Já jsem je víc vidlí. Zachránci naši, že jo, co se týče jídla. A já to tady takhle switchnu, co se týče nahrávání. Aha, chci vám právě ukázat tady ten stronghold, abych nekecal. Je to tak. Jo, tady vidíte i ty range, kam až to léčí. Jo, třeba tady vidíte, že to nemají. A 30, jo, 30 HPček. Když je pod hradem, tak se léčí. To je solidní. Ideální na to pušnout, sebejnout zpátky, pušnout, sebejnout zpátky. Vlastně takhle krásně se dá raidit těma voudama. Pohýlujete a jdete zase zpátky raidit. Tak nebo tak, vám moc všem děkuju, že jste sledovali tento záznam. Mějte se a zase příště.